Tak to je už trochu něco jiného, no. To jsem teda zvědavý. Jednak tak to ještě zpětně, protože ten nový příchozí. Já jsem dneska vezl moje ženu do nemocnice. Mirka je v pořádku. A on zítra ji čeká v operace nohy. Tak věřím tomu, že bude OK. A já budu kvůli tomu dneska streamovat asi nějak do noci. A možná, že asi i zítra. A až prostě budu moc, tak ty vole pro ní pojedu, no. Co se jí stalo? No, bolí noha, no. To je takový prostě těžký. A každý má jako nějaký prostě svoje problémy. Tak, my jsme včera skončili s tím, že jsme dodělali tu Baghur pevnost. Dodělali jsme kousek Shangri-Li a nějaký prostě jakoby dějový questy. A teď mi řekněte, kde to pokračuje. U Willise? Asi jo, co? OK. Tak vyrazíme. 3-0 Amerika. Sorry, brácho. Ha! Pojď se. Tak, promiň, brácho. Potřeba jsem tu kůži. Jako meduedů jsem za celou hru potkal třeba 5, ty vole, takže... Tak to jako má smysl, jo. Jako teda, jestli už teďko to je mezi Slovákama a Američanama 3-0, tyjo, tak to tam bude, koukám, jako asi hodně rychlej zápas. Tak jo, let's go. To máš zase, jak to bude teďko pokračovat. AJ, good timing. I'm just finishing up here. This is it. My last job for you. You're on the 10-yard line now. Get in. Hold on to that. Just drank a bucket of coffee. I'm gonna need it soon. Jesus. Jako dobrá lahy vodky, no. Tak to bývá. I'm gonna lay down some truth for you, and it's not gonna be pretty. Your dad tried to kill your mom because she was about to walk away from everything. The goal, okay. Path, Karat, the cause. But what? Fact. Your mom was Hakuna Matata, or whatever the heck they call the young girls. Your mom was spying on Pagan, even though she liked the guy. Fact. Your father was a patriot, and I've never met a patriot who isn't the son of a bitch. As for the rest of it, another of Yuma's lieutenants needs doing. Take care of it! Jaká postupně tady zjišťujeme, že náš otec byl ještě větší čurát než Pagan, tyjo. Tak to je ta síla, tyjo. Takže teda vypadá to, že ta rodina je nějak propojená, ty vole. Ještě mi kámo řekněte, že já jsem syn Pagana za chvíli. Tímto tím tebe to brzo zjistíme, jako no. Nespoilerujte hlavně. Tak. Kámo, to mám skočit tohle? Oh shit. Nějaká typka na TikToku psala slovensky, že Slováci nechávají Čechy. A proto hrajou proti Američanům. Jakože... Jakože... Jako... Kámo, já jsem se nerozbil. Cut him open with your knife. Or whatever you got handy. You will get the message. Willis out. No. AJ, I wasn't joking when I said cut your target open. I need you to keep the body intact. Guns and explosives can do much damage, so you'll have to use a blade. Time for some good old-fashioned wet work. Why the hell do you need the body intact? Já ho mám zabít nožem, jo. I won't lie to you. Tak to jsem dal vydavej, ty vole. Ještě někdo tam je? Špatný aim, ale chill, ono to je docela těžký, ty jo. Ale
pláčete, ono to fakt, fakt to nejde tak easy, jak se zdá, jo? Tak. Ještě někdo? Někdo nám nějak moc nahlas? Je to zase nějak strašně nahlas, co? Já mám pocit, že fakt v těch čtyřkách nějak úplně divně vás bíjí hudba. Aha. Tak. Tak, ještě někdo? Teď mě zajímáte ten bůvol konečně. Tak, já potřebuji tu kůži z něho. To jsou jaci. Ok, super. A můžeme vyrazit dál. To je bůl, stavíš, no. Bajdavě, už má do XP, no. Na to ještě je moc brzo asi, co? Jakože teda podle mě asi to XP jako v té bezečku taky není, ty vole, úplně jako na... Ach jo, na vteřinu. Čau, Sošik, zdar, zdar, zdar. Děkuju. To se kámo zase prostě rozbil, ty vole, o nějaký úplně divný textur. A tohle to se nedá jako vyrýst, jo. Dá. Konečně, ty vole. Čau plugo, čau všichni, jinak podle příchozí, teďka jdeme dát na pár hodin Far Cry. A večer dáme hokej. A možná, že pak dáme ty vole něco ještě úplně divného večer. Připravte foťák. Tohle je on, jo. Takže já mám kámo dosela vykuchat nožem, jo. Dohraješ to dneska? No dneska kámo určitě ne. Šmarja. Kámo. Kámo, ty vole. Pitomí zvířata. Úplně fucking všude, jako jo. Tak a já teda můžu na něj, jenom nožem, jo. OK. Jo takhle, já mám vykydaš potom, ty jo. Já také se hrál i Far Cry 3, dá se nějak vypnout animaci na lootování. No ve čtyřkách ji mám vypnutou, bez tím se kámo nedá hrát jakoby dlouhodobě, ale... Ve trojkách upřímně nevím, jestli to vůbec jde, teda? Neviděl jsem tam nic kámo takový, jo? Ale možná se pletu, ty jo. Tak dokázali jsme to, čete. Můžeme jít dál, ty jo. Ahoj Chris, ahoj. Taky se pečeš, doufám, ty vole, v tomhle tom vedru. Shit! Shit! Kam jak to, že najedu ty nejlepší místa jsou ty vole ve druhé polovině hry? To je najednou ty vole úplně nejlevel. Holy shit. Ne, ne. Ne. Fuj.
Okay. Tak do díry, Klaude, to zvládneš. Kurva, to bylo fakt doslova close, já to bylo těžký, no. Líbila se ti víc trojka nebo čtyřka, ale čím víc hraju čtyřku, tak tím víc zjišťuju, že každá ta hra je úplně o něčem jiném. Aha. Počkej, tak jsem kámo moc nízko, ne? Asi. Na tohle to už. Kouzlo Far Cry, ale člověče, fakt jsem překvapený z toho, jak ta čtyřka je skvělá. Já se teda pořád myslím, že trojka je ultimativně lepší hra. Protože ta hra je kompaktní a zábavná s lepším příběhem, ale čtyřka je fakt skvělá taky, jako no. A já duši, kámo, hraju ty vole, kolik dní mám takový pocit, jako jo. Oh shit! Já se rozsekám zase. Tak já nemůžu vejít, no. Let's go! Úzký díry, to je moje. Let's go. Ah. Jsem tu. Good job. Úžasníme se. Did you eliminate the target? Yeah, I took care of him. Are we going after you now? Consider this information your last paycheck. You've been killing CIA assets this entire time. We're cleaning house. Pagan no longer represents a clear and present danger to the US. Ten byl ze trojky, ano. Ano. You did a damn fine job of it. So everything you told me is a lie. What I said about your mom and your old man, all that was true. What I told you about Yuma, you can ask her yourself. What the fuck are you doing, man? Sorry, kid, but like I told you, every patriot I know is a son of a bitch. What the fuck? What the fuck? Proč by to dělal, ale? Tohle to byl teprve druhý akt? Z kolika? I apologize for the Spartan accommodations, but you have been a naughty little shit, haven't you? Okay. Gallivanting about with a golden path. And poor Paul. Are you still sore about what he did with your little monkey friend? What was his name? Deadpan, dipshit, doorknob? I'm sorry for your ennui. You're about to mindfuck the poor boy. Perhaps a little sugar on your shit sandwich. Whatever, you've seen him. He's still breathing. Ta rozživovlasá kunda je Yuma. Fine. But I want him alive. With all the bits that come. Ona je prostě akorát poddanej tady Pagana teda, jo? Dobrý. Now, RJ, I know this is hard, but consider this tough love, prison love. After all, you have a suite with a spectacular view. Oh, and one final piece of advice. I wouldn't sleep too close to the edge. Interesting. Whatever you say, dude. Get on the floor. Why? Get on the fucking floor! Zvláštní, že by teda byl ten konflikt o tom, že chtěli, abychom zabili Yumu, jo? What are you doing? What is that? Zase drogy, ty vole. Who was it?
kámo, AJ, Ethan fucking Winters, všechno je to stejný, tyjo. Všude je to stejný. Let's go. AJ. Falling dream. A lot of people fall around here. Most of them don't wake up. That's what this place does to weak men. Takže tohle to je sen. Nedívejte se dolů. Ah, okay. Drgeské vězení. I was a spider. I could spin a web and climb down. But I can't be a spider. Cože? Až se budeš koukat na ten hokej, tak být tebou bych se moc nekoukal do chatu, protože to lidi budou spoilerovat. No počkat, pokud to je sen, tak nemůžu umřít, ne? Tak kámo, what the hell, prostě, jakoby, co to je za logiku tohle? Počkat. Počkat. It wasn't me, AJ. What? What? I didn't kill Mohan, despite what you might have heard. On to pokra... If I could have killed anyone, it would have been Ishwari, your whore of a mother. Fuck you. Just give up. Jump, please. Už jsem jednou skočil. I'll scatter her ashes for you. Okay. Tak tohle bylo hodně zvláštní. Toto to je easter egg, to se normálně nestává. Ach. Klasika. Typical me. Dneska večer, počkáme až padne noc a budu doufat, že se nám podaří proplížit kolem démonů v chodbách. Okay. Co tady za blázny? Požírači ptáků. Nenech se odhalit, nekoukej se dolů. Ježiš. People who carved this city into the rock were strong. Followers of Kalanag. Okay, tak tohle je hodně zvláštní sekvence. They were a great civilization. Unlike the pathetic rabble Kyra has today. To jsou démoni ze Shangri-Li. Shit. Aha. Zamčeno. Tohle je trochu problematický. Kámo, to je tunel ve Vietkongu tohleto. A? Prošel jsem? Interesting. A to se dokonce vrátil zpátky, ty vole. Postavte si hák 0 za 2. Interesting, já takhle tady vůbec nevím, co mám přesně dělat, ale vypadá to, že budu se muset nějak dostat, no. Ah, slez to, no já nemám čím totiž, já mám to vybavení.
tam je ten problém. Prostě to má dát díly na hák, no, přesně tak. Takže teda ta intended cesta, tak je to vzít asi stealthem, bych tak tipnul. To zvládneme. Tak, ten frajer se tamhle. Teďka budu, kámo, neviditelný. Mega neviditelný. Nejsem vidět. Tady je teďko, že jo. Tak hledáme, hledáme, hledáme. Ta je ta první část. Doslova hák, jo. OK. A ta druhá, aby tam měla být tady, jo. Tady to je, jo. Aha. Kam já jsem tak dobrý hráč? To zvládnu, ty jo. And his love for Ashwari eventually broke him. Tak a tady teda někde musí být ta druhá část toho háku, ty vole. Maso, maso, všechno je to, ty vole. A všechno je zatím velmi stejné, ty jo. Jdi za tím černým kouřem, jo jo. Nezdá se, že by to jaká byla nějaká jako jiná rozumná cesta teďko, no. Čávat bongáři, ahoj koky, ahoj, ahoj, ahoj. Pozdravte prosím v chatu moje drahé sponzory. Jinak to mám pro vás jednu jakoby zvláštní zprávu, jo. Vypadá to, že výřivka už je připravená. Možná ten stream fakt takhle uděláme, ty vole. Jako v tomhle tom vedru by to člověče možná, že i šlo. Hele, a tady bude ta druhá část. Tohle to je hledač? Ne, není to on, jo. Interesting, takže tady fakt nic není? Ne. Je to ono. Je to ono. Akorát špatně, jo, jasně. Tak. A běžím do píče, jo. Ah! Běž, Eatne, teda. AJ. Kundy. Ježiš. Já jsem utekl na špatnou stranu. Fuj. Ta nostalgie, bude mě se na to koukat, ale kámo, přitom té hry se za těch další, za těch 10 let jako nějak vůbec nezlepšily, ty jo. Tak, a teď mě zajímá... Mám já jumpsuit? Nemám, že jo. Ale můžu to tady vzít, jasně. Skurvený Ubisoftí hry, který mají špatný hitboxy a špatný mechaniky. Skurvený Ubisoftí hry, který prostě fungují tak, jak jsem zrovna chce, jo. Bude někdy původní dům. Hele, až mi dojdou hry, tak určitě. I found my true calling. I found Kalanak.
When I reach Shangri-La, I will defeat Rakshasa, and I will be reborn, just as Kalanag was reborn! And I will accomplish what Pagan failed to do, and build a truly great... Takže ono tady je napojený to lore, jo? To je hodně zvláštní. Ne, to je blbost, to se mi zdá. To si vlastně nemá vůbec nic společného. Ale na Nightmare, hele, já se teda kámo nechám svůj názor, že hrát Dooma na Nightmare je absolutní nonsens. Že podle mě celý Doom byl vždycky přesně orientovaný tak, aby se zahrál na UV. Jakože Doom na UV je skvělá hra a Doom na Nightmare je prostě podle mě jako úplně hrozná píčovina, jo. Ale jako jasně, pokud to člověk hrál 20krát, tak je to challenge, no. Kde to má jako nějaký smysl. Tak, pojďme dál, ty vole. Co to je UV? UV je ultraviolence. To je prostě něco jako hard. Tak, jsem spadnul trošku. Tak, jaký jsem si odemknul skiry? Já mám 4? 4 ty, jo. Houba na náboje, osobní zbroje při absorbování poškození efektivnější. OK. A zbytek je to zatím zamklej prostě, jo. Nechte mě bejt. OK. Možná, že bych tam mohl vzít trochu víc stealth. Jakože lehce. Jakože třeba jako trošku pomalej. Těsné to bylo, těsné, no. Jo, tady těm frajům to teda koukám jedno. A tady je Defender, no. Ty krása. Kde se teďko veze? Hele, teďko jsme dohráli druhý akt. Ale nevím z kolika, jako jo. To mi budete muset říct vy. Já bych teda tipnul, že akty budou ještě dva. Jako ty hlavní, s tím, že ten čtvrtý bude nejkratší. Ale samozřejmě nevím. Aha. Kurva. No. Ne. OK, tak tohle je teda dobrý pain. Tohle je zase tvé další stealth mise, no. Proč se pořád tady najedlo to máš? No, ptám se na to pořád kvůli tomu, že já mám taky ještě jako jiný hry, co potřebuju hrát, že jo? Proto to pořád řeším, že jo? Proč si myslíš, že já si plánuju streamy podle releaseů? Prostě podle toho, protože vím, kolik zhruba mám na to času. Já zkusím ten barák, no. A nebo tuto tu bednu. Aha. Jo, takže to taky nejde prostě jako projít, jo. No se ty nože. Jo, takhle, lol, aha. Hmm.
Pak se to tolik neužiješ, kámo, kdyby si chtěl nějakou hru užít, tak si zahraju mimo stream, chápeš? Tak to vypadá ústejmenu disky. Tak, můžu já ho sundat, vrhat si v nožem. Nemůžu. Maximálně, že ho teda hodím, jo. OK. Tak tohle se teda zdá jako jedna jediná cesta, jo. No a mám nějakých 10 nábojů, jo. Ty král, jsem tady zavej, no. Jako teda ten Defender, tyhle ty kámo určitě nezabiju. Já ho nechám projít, toho frajera. Tak. Nemá to tlumič, by the way. No, to je super, no. Tak to mě teda nikdy nenapadlo, že ten pes to přežije, ten nůž prostě. Kurva drát, tyjo, tohle to je zase těžký jak píča. Pes to vydrží víc než člověk, tyjo. Aha, to se koukám nože. Zdržení. Tak pojďme ty jo. Go on, shoot! What the fuck? Co se to kurva děje teďka? Co se to kurva stalo teďka? Musí dát hlavu, kámo, já jsem mu dal hlavu tím nožem. Dal jsem mu hlavu nožem. What the fuck, ty vole, co tohleto sakra je, bylo za divnej bug. A nevadí, jo. Aspoň se kámo něco děje. Jdete jednu se proběhnout, to jsem kámo zkoušel a dostal jsem se tak do půlky. Kdyby to šlo proběhnout, tak jsem dávno proběhnul. Jako já začínám být koukám jako veliký problém v tom, že by spousta z vás to hrála na normál a mám pocit, že ten experience je úplně jiný prostě, jo. Tak, pojď. No, teď jsem prostě zase úplně v pasti, ty vole. Ty krávo. To nemá smysl. Píči, tohle to mě fakt úplně sere, ty vole. Mě strašně vytáčí, jak to je jak ve Far Cry, tak jakoby jedna mise je na stealth a druhá mise není na stealth, jo. Prostě člověk pořád přechází mezi dvouma nějakýma playstylema, které jsou úplně jiný, ty jo. Kurňa. Yeah,
Kde ten pes? Pryč. No, tak já to teda projdu potichu teďko. Nebo se to aspoň pokusím. Nejde Splinter Cell, no to asi kámo není, no. Tebe kámo, já jsem Splinter Cell nehrál. To mě taky zajímá, jako jaká hra to actually je. Tak konečně normálně se všechno trefilo tak, jak má. Aspoň když to osvěží ten gameplay, jo, tak to je jasný, prostě no. Tak to, jak to člověk hraje víc a víc a víc, tak to člověk pochopí, to je vlastně jak ta poslední mise v Last of Us, jo. Já jsem ji dělal 3 hodiny. A doteďka mám člověče pocit, že to je nejtěžší mise v jakýkoliv hře, co jsem kdy hrál. A kdybych ji teď dělal po druhý, tak bych taky pochopil, co mám udělat, no. No, teďka tam musím blíst nahoru. Tak koukám, že je taky nějaká cesta. Tak, tady je to svartno. Tady jsou náboje, super. Konečně. OK. Dokáže já ho trefit odsud tím nožem? OK, a teďka mě kámo někde viděl. Jo, to byl možná... Tam je ten pes, a když já to teďko takhle svartnu... Do prdele, ty vole. A, odkud tam je kurva? Chill, Claude, chill. Zvládnem. Tak se pode mnou, jo. Tak. 3-1, let's go, ty vole. Pak te Slováci. Ta věž je krásná. Tak a nahoru já. Yes. Tak, teď bychom to měli zvládnout, pokud tam není žádný sniper tady někde. Tak Alan, je cesta? Kam to se děláte píči ze mě prostě. OK, ještě že mám aspoň... Hele, mám 1040 nápojů. A já to teda zkusím celý stealth. Jako takovej aim moc taky nečekal, no úplně. Ty krávo. Ty vole, ten sniper. Kámo, ten sniper, to je zase pain. Já vám to říkal, čete, no? Ale ano, nebyla cesta, přesně.
ty vole. What? Ty kámo, tam byl další týpek přede mnou. Ježišmarja, tak já se vezmu teda ten jeden nůž. A zkusme to tady vzít jako nějakou jinou cestou, no. To se nemá nejmožný tohle. Kámo, to není možný tohle prostě. Tohle fakt není možný. Tak já to nechápu, tak prostě oni mají nějakou jako RNG protekci, když jim hodíte nůž do zad, tak prostě je to občas nezabije, jakože what the fuck is this? Nebo to je nedálku, to je blbost snad, ne? Prostě nůž je nůž, ne, kurva. To je snad možný, ty vole. Kde je kurva ten sniper? Protože máš zaleze a zkusíme ho sundat, no. Ty vole! Aha! Někde je pode mnou. Máš gameplay jak fety, tento měl taky vždycky to samý. Taky nevím, no. A... Kristově rány. A pozor, tady je oscilovačka, jo. Píči. To se má nejmožný tohle už. Vadí mi streka nebo čtyrka, streka mi bavila víc, no. Já mám prostě pocit, že to je nějak zbytečně všude moc a nemá, až jako prostě extrémně, no. Ale že... A dost. Tak já vůbec nic nevidím normálně, ale vůbec nic. Ještě někde někdo? Ne, nevidím nikde nic. Ty píče, to se děláte fakt kůň do země. Dobře no, tak to prostě ty vole projdeme jak úplný čuráce v nějakém úplném steltu a budeme to prostě dělat dvě hodiny, to myslím, no. Nedá se nic dělat, jo. Ach jo, asi to je evidentně intended, tak prostě počkáme, no. Máš tam minimapu a tam vidíš nepřátelé, to je super kámo, úplně přesně podle toho přesně vím, kde jsou ty.
Ok, týpek mi teda utek ze zorného pole. Skvělý. Tak, konečně normální rána. Tak, a tak nade mnou je ten sniper, jo. Toto je jako závazná zbraň. Ok. Tohle to je, tohle to se chci nechat. Jo, takže tohle to je intended, prostě vzít normálně všechno a jít. 4-1. Ty je teda chlapi zatím nic moc jako ten báž, okej. Doufám, že mi to proti těm Finům bude mít trochu lepší, ty vole. No, tam je tohle toho frajera, musíme sundat nožem, ty jo. Ok, psi mě neviděli. Ty bláho. To je píča. Kámo, oni tam byli dva. Prostě to snad není možný tohle. A děkuji, že jste tady, děkuji. Hra pochopila, to má smysl se mnou, no. Tak já jsou všichni? Bláho, ty jo. Viděla jsi už Cloudovu reakci? Ne. Cokuji, čau. Děkuji. A gratuluji k maturitě. Nebo doslova je ty, jo. Aby toho jako nebylo málo. Amita. Hey. He's up. Congratulations, you're officially the luckiest man I know. To jsem, no. Souhlasím. I searched for you for a week in enemy territory. A good thing we found you before you froze to death. Where's the bomb? Probably doing what he does best. Sitting in a dark room praying to dead gods for your safe return. I've been watching you for 3 days, but you're awake now and you seem okay. I have to go. There's still a war going on. Sabal was right about one thing. The Golden Path needs you. And I'm happy to have you with me. Takže přežili jsme to. Přežili jsme to, ta Yuma žije, Pagan taky pořád žije. Takže předpokládám, že ta na Ach bude o tom sundat Yumu. Aspoň tady doufám, ty. OK. Tak. Takže vítej v smrtním kiratu, Klaude, jo? Jestli to bylo správně. Jo, jasně, tady jsou ty tanky. A ty teď teda vylezu ven. No, tak dobře. Tak jsme zpátky v Gailově domě teďko, jo? OK. Takže tady je ta Yumina pevnost, to bude taky jakoby hrozný masakr, já se vezmu tady ten nekonečný sprint.
No a jdeme si vzít nějaký normální zbraně a pak to teda pokračuje tou misí pro Amitu, jo? Chápu to správně. S tím, že jedna tanka je tady a druhá je tady. Takže to je prostě ještě za hodně, hodně dlouho. Už zakoupit zbraně? Počkej. Jak to, že já tady mám ty marky dany dosté koupit někde? To se akorát blbě vidím teda. Nahoře? Vylepši si barák, pak to jde, jak vylepši si barák, what? What? O čem to mluvíte? Tady není žádný crafting, něčeho takového. Venku sedí cápek. Počkat, vop, pojďme to hrát, co vám neřekla tohle? What the fuck? Ok, tak jsem se vám jako vůbec neviděla tohle, co teda. Tak půjdeme semka naházet nějaký kešanda teda. Takový trochu Sims. Tak, vylepšení interiéru. Taková pěkná báze. Jako jeden jsme teda přijde strašně zvláštní a to je to, že in-game hra mi říká, že prý mám nahráno 11 hodin. Přitom já teda mám pocit, že bych to hrál teda 40, jako jo. Už teďka. To je fakt zvláštní. Co musím pak podívat, kolik reálně já mám nahráno, protože mi přijde, že to je teda daleko, daleko delší. A se možná akorát to vnímám trochu jinak. Tak. Stanice je tady. Tak, máme RPGčko, jo? OK. Tak, jdu si vzít zpátky svoje zbraně, které teďko nemám, že jo? Pokud vím. A počkej, máme zpátky? Granátomek, Dragunov a tohleto. OK, takže zbraně mám taky zpátky. Tak vyrazíme za Amitou, let's go. Půjde si pro tu motorovou pilu, kámo, ty vole, to bych tady byl dalších 100 hodin, jako jo. Ta motorová pila se odemyká, když máte všechny ty věže, že jo. Můžeš si upgradenout inventář. Jo, dobrý point, ty vole, jaci. Třikrát kůže do houla. To budu chtít určitě, potom. A pak zbytek. Tak Amito. Kde je ta ženská praškina? On je nahoře. Jo, takže po této cestě po schodech jdeme. Try making pottery instead. Amita, you have something for me? I do. We've been able to free the people of the south, but the north has been cut off from us because of King's Ridge. It is time to take the battle to Pagan's doorstep. Králův most. Už to začíná. The bridge is heavily defended. The main gate is made of blast-resistant concrete. Forget C4 or conventional explosives. The defenses will shred any frontal attack. So what do we do? I have a plan. There's a convoy with a chemical truck. I want you to secure it, drive it down their throats, and blast open the gate. It'll take us into the north, and you'll be one step closer to Yuma. Teraz nejhorší Far Cry od vydání, Petře. Nejhorší Far Cry od vydání. Viděl jsi, kámo, New Dawn? Nebo třeba cokoliv jinýho, ty vole.
Tak, action is coming, Pepe Hands. Action is coming, Pac-Man. Action is coming, Pac-Man. Let's go. Jdem na to. To jsem zvědavý. Zátelé, vítám všechny nové příchozí. My tady dneska děláme trochu příběhových misí. A večer se koukneme na hokej spolu. Jasně, klasika, dobrý nápad, Claude. On to přežil? What? Je to takový ten dvojnásobek těch kůží, doufám, že jo, ty vole. Jedna. Není. A prosím. What the fuck is this? Co tady kurva děje? Medvěd! Do píči. Vítej se na těm severním kiratu. Ty tady je nějaký moc akční, ty vole. Když jsem myslel jako, že to bude action is coming, tak jsem myslel, že to bude jako action is coming. Ne. The action is fucking coming, ty vole. To je pain. OK. Ne, špatná zbraň. Yes, dobrá zbraň. Ty píčo, a dost, kurva! Jí tady do prdele něco, co se mi nebude snažit jako zabít, úplně jako instantně. Jako já chápu, že ten pocit nebezpečí je zábavný, ale ty vole jo. Toto už je trochu moc. Kde je ta bedna tady je? Tak, jdeme pryč, let's go. Udělej tu věž, koukám na ní, no, on je kusek ode mě. Píč, ale pravda. Zkusíme to. Let's go. Trefil jsem ho. Kdo na mě kouká teďko? Tady je. Píči sobě, ten je uvěřitelně normálně. Ahoj Korzaj, čau, vidím tě v tom chatu. Ne. Nemůže se tato náhodou tahat to obtížnost? No tak možná, že z nějaký části jo, takhle neřekl bych, že to je jako nějaký úplně nemožný nebo mega těžký, no. Prostě se tam kámo něco jako děje, že jo, tak to je v pořádku.
No teda upřímně kvůli tomu, že ta hra je živá, tak je to zábavný. Já si pamatuju, že mi někdo říkal, že Far Cry 5 má problémy s tom, že ta hra je hrozně, nic se tam neděje na té mapě prostě. Tady máš pořád nějaký ozbrojený střety a tak. Akrát tam možná, že už je to občas moc, no. Amita, I reached the spot. I'm ready. Ajay, it's good to hear your voice. I was starting to worry. The convoy should be coming in from the southwest. A kde je ten list? Až zatím, jo. Zajměte cisternu? Takže on jako přijede, jo? They'll be there any moment. Good luck. OK. Okay, mám ho? Let's go. Amita, I got the truck. Ty jsi to potřebuje pojíznou, a tak to je jasný, že jo. Ty jsme zažili jako pojde sama ta cisterna. No to je pořádná hudba, ty vole. No, pak se tam hodí, koukám, no. Aha. To mi napadlo. What? What the hell? To prdele. Morlocku, zdar! Jde prdele! Jak to mám opravit? Nejde!
Bazar? Jinak Petře, ty máš nějaké pravidlo, že chceš dohrávat hry v posloupných stran. Vím, že FDR 2 je fakt na dlouho a souhlasím, že hrát to na jednou nebylo, ale třeba to rozdělit na jen víkendy nebo tak byste měl. To bys to měl za pár víkendů usmívající se smajč. Díky tomu, já se to podívám, já se to hnedka přečtu. Něco to tady dojedu. Bude třeba za jízdy, já jsem levák. Aaaaaah! Já vám to říkal, ty vole, to byl špatný nápad. Kámo! Kde mám otázku, jestli si mám koupit hotchkoxtík, anebo hotchkoxtík VPL s poradím. Králův most, kde je Jirka? What? Proč mám nula životu? Tyjo, co to je do píči za misi tohle? Já to přejdu a přejdu do střečtu potom. Pak se stávám orientovat. Kristovi dáňte bordel. Vážně? Prostě jakože fuck for real, jo? Easy. Čuráci. Začíná tomu přicházet na chuť, že ten. Pomalu, ale jistě, ty jo. Aha. Mám ho? Aaaa, pomoc! Tak, dobrý. No to jsou mise tohleto, fakt ty vole. Takhle má vypadat sexy mise, tyjo.
Tak. Proč mají raketomety? To bylo jenom to je úplně fucking jedno. Ty píčo. Tohle to nebyl zbalans, ty vole. Jo, jsem to už doufám nedostřelí. Nice. Ale, Claude, miss! To je píča. To je píča s tím matem. Ach jo, ty vole. Tak, teď se možná jako jebnul stream, protože mi došlo koukám místo na disku. Tak já se je označím, pojďme tak teda. Proč dobývám celou bázi sám, ty vole? A jako halo třeba. Protože Far Cry, no. Bráško! Dobře, tak já to tam vezmu na close, ty vole. Vidíš ty náboje? Trochu se tady zamaňujeme. Au! Počkej! Vždyť jsem pod střechou, do prdele! Co mám kurva dělat s těmi dometem? Mně přijde, že já se nemůžu schovat vůbec pod nic prostě. Což je v pořádku, je to minomet jako jo, ale... Jako to je vážně věc tohle teda. Aha!
OK, začíná to být lepší. Prostě uhni, no, tak jako hezky, no. Nikdo se náboje? Ty vole, je to snad ne. Tak, další. Tak tam návnadu, to je kámo zajímavý nápad, ty vole. Nic. Ale já jsem to zvládli, ty vole, ale teda fuj. To je poslední mise, kámo. Ani fucking náhodou. Tak, ještě někdo? Captured the bridge. I'll patch you through. Ty píče, tohle bylo šílený. Hold on. Ajay, enemies are inbound from the north. It's the Royal Guard, Pikmin's elite. They're tough, but you can't let them retake the bridge. Okay, good luck. Jo, takže další týpci tam teďko jako jedou prostě, jo. Tak to je super. To je fakt perfektní. Ještě naprosto awesome, jako jo. Vyšlete zprávu, Kiratu, já se vezmu tady tu bedínku. A vyrazíme. Tak, otázky. Petře, nějaký pravidlo, že se dohrává tady postupně? No samozřejmě, tak jakože, kámo, přece nebudeš hrát příběhovou hru. Tři streamy, pak se dáš na týden pauze, pak se k tomu vrátíš, že jo? Za prvý ty nebudeš sám vědět a chat už to taky nebude zajímat, že jo? Jakože toto bych teda řekl, že je úplně jakoby standardní věc, jo? Že prostě chceš dojet ty hry v nějakém jednom cyklu. A proto já mám takový problém s těma dlouhýma hrama, protože prostě sám občas už potom se nemíma, se v tom neorientuju. Mám se koupit Watch Dogs Legion nebo Watch Dogs 2? No, ale Watch Dogs 1 a 2. Legion se nekupuj nikdy. A díky za ty sovy. Jste úžasný. Aha. Oh, what the f- Ty piči, to mi poser. Chápu, takže RDR 2 neuvidíme. No tak, jakoby... Chápeš, to nedává to prostě... Proto říkám, že to nedává smysl podle mě, jo? Ty příběhovky. Tyba, co toto zase prostě je? Použijte minomet. Jo, ten minomet, který je venku. Kam vylezu snovu jedničku, jo? To je ten minomet prostě. No, jako... Já se kámo doslova nemůžu pohnout, jo. To je tam maximálně na začátku na ty auta, že bych to zkusil, no.
Můžu já ho teda otočit? Můžu. Jak to funguje? Počkej, what the fuck? OK, funguje to. Ježiš, kámo, to je píčovina. A to, co já se spíš řeším takhle, jako no. Kámo, ty mě jsou perfektní, fakt, ty vole. Další. Tak, to mělo stačit, ne? Nebojí, že by ti u RDR 2 umřel stream. No a tak kámo, teďka mi umírá streamu Far Cry 4, že jo? To je prostě jakoby vidět. Rebelové dorazili, let's go. OK, do prdela. Grafika je krásná, přitom, že tam je všeho strašně moc. Já mám taky pocit, že tady těch vojáků obecně hrozně moc, ty vole. Jakože kdyby tady těch mobek bylo třeba opět míň, tak by to podle mě bylo úplně stejně v pohodě, jako jo. Holky jsou věku, to je tím, jo takhle. Můj stream umírá kvůli tomu, že ženský začaly chodit vény, jo? Tak to je... Na to, kámo, nemám argument, actually, teda. Na to, jako fakt nemám argument. OK. A ten poslední je v tom baráku, jo? Dokázali jsme to. Nice. Ajay, freedom fighters are almost at the bridge. They'll secure it. Rendezvous with them. You've struck a resounding blow for freedom. Yes. On behalf of the Golden Path and its righteous leader Amita. Let's go. You've paved the way for freedom. Modri, let's go. Let's go. Straight over Pagan. Dokázali jsme to. How are you doing, Ajay? Fuj, tak tohle to byla ta, kámo, koukám jako velice důležitá mise, ty vole. Takže tenhle ten králův most tak vede přímo na Paganovo území, což je tady tenhle ten severní krát, chápu to správně, jo. Tak tohle teda bylo mega, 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 mega důležitý. Já tady budu tyhle vzít ty zvonice. A vyrazíme dál. Very cool a very nice. Dej nám důvod na to, jak koukat přehraní Far Cry 4, no mám velice unikátní gameplay, když se kámo někde viděl ty buggy, někde jinde, který tady jsem dneska já, ty vole. Jak hrajou Slováci s Američanama teďko?
5-1? Oh shit, ty vole. Takže jdeme otočej. Kdyby tam kámo hrál rest, tak je to v pohodě, ty vole. Hrozná smůla. Jako čete, můžete mě klidně zkusit na tím a tím přesvědčit, ale já se teda osobně myslím, a teďka teda velice nerad to řeknu, jo, a myslím si, že teďka řeknu reálnou věc, jo. Lidi se daleko radši koukají na dlouhý příběhovky na YouTube, než na Twitchi. Proč? Je to kvůli tomu, že lidi nemají vždycky tolik času strávit na konkrétních streamech. Jakože já chápu, že jsou samozřejmě veliký výjimky, veliký zaklínač prostě. Ale nejsem si obecně jakoby jistý, že jsou lidi nastaveni na to, že se dokázali koukat 60 hodin na jednu hru prostě. A prostě bohužel data mi to dokazujou, jo, protože kdykoliv mě vždycky někdo přesvědčil k tomu, Klaudia zahraje si tuhle tu dlouhou příběhovku, tak to dopadlo vždycky úplně stejně, vždycky. Hele, má dojet. A nebyly tady náhodou někde nějaký jaci? Ok, tak jsme to kámo asi zdálo, teda tím pádem to je zajímavý. Nebo ze záznamů to máš jak seriál, a tak to je jasný, tak prostě podle mě jakoby moje záznamy na YouTube jsou jak let's play. Akorát to jakoby záleží, no. Pojďme. No ale u zaklínače kámo udělám vážně asi výjimku, no. Až bude vykázen ten master, tak se vážně zahraju. Na to se těším taky, ty vole. Tak, tohle jsou jaci? To je takových krav, let's go. What the fuck? Fuj, ty krása. Jedna kůže, druhá kůže. Třetí kůže. Souhlasím, no. Tato zbraně je teda fakt zatím jako naprosto úžasná. Co tohle to je za divnej? Divnej lokace. Tak uvím, jaké velké skryté místo. Interesting. Můžu se říct zpátky tu kuši? What? Kde je ta kuše? Vidí někdo? Prostě zmizela. What the hell? No ta jedna. Si pak vezmu. A tady dá jich vylézt, jo. Interesting. Já bych udělal sexuální poradnu Klaudovu. Jo, hele, jako já takovýhle kontentu mám připraveného na létu spoustu, že jo, protože tak budu tady mít 300 diváků, tak proč ne? Ale spíš přemýšlím nad těma hrama, no. Mě se jako tady v chatu ptali, jestli ještě hraje Hearthstone, to už kámo se tady dá hodně dlouho nebyl. Já teďko spíš se doplňuju herní vzdělání. Protože prostě jsou nějaký hry, které vychází tenhle ten rok a příští rok a tak nějak prostě teďko je ze mě de facto úplný variety streamer, už teď.
Au. Au, kurňa. Jasně, ty vole, Stunlock. Stunlock o krávy. Kde je? Tak, možná, že bych příště se musel zahrávat s takhle velkýma zvířatama, ty jo. Tak. Jinak jako obvykle děkuji všem za těch suby, jste naprosto úžasní, ty vole. Díso a zbytek, viděl jsem vás. No spíš vidím vás stále. Tak. Takže, batoh na vrtácí předměty, batoh na návnady. OK, a to je teda všechno, jo. A pak už teda koukám, jakože skoro naprosto jich zbytek je týden kiracký módy. Jak se mám dostat k tý? Jo, tady to je. Aha, už to vidím. Ten týpek se tady spamuje restové emuty, dobrý hokej, brácho. Tak, pojďme. Tak, let's go. Dá se tam dostat nějakou normální trasou? Yes. Budeš potom hrát Far Cry 6 v koopu s někým. Pff, tak já vůbec nám tučně vypadá koop v této tý hře. Takže v plánu to určitě jako nemám teďko z hlavy teda no. I když si večer, to je zajímavý nápad, že bychom třeba s Patrikem se zahráli 6 v koopu, ty vole. To nezní třeba vůbec špatně, ty jo. Teďka jako takovej nápad úplně jako zbla. Jo, takže ono to jde tudy. Takže nemám motorovku. Počkej, to je ta Hitlerova pila? To není ono, ne? Dejte to s Vojtou, no jasně kámo, protože Vojtovi diváci mě mají rádi, ty vole, mě a můj gameplay, určitě. To je super nápad, ty vole. Tak, tohle bychom měli. Mám ho. Němci a Němci. Doprdele, proti komu hrajou ty Němci? Skurvený horkot, jo. Švýcaři 2-2, jo. Okay. Tak, pojďme. Strašně jak já mě baví zabírat tyhle ty věže. Vůbec nechápu, jak ve Far Cry dokážou být takhle zajímavý věže a v Assassinovi tak nudný. Nechápu to. Přitom tohle to je FPS prostě, jo? Jakože, what the hell. Jak jsem to vlastně povedlo, tohle.
tady vylezu. Jde to venkem? Jo. Zapněte mi anketu. Jestli máme hrát česku v koopu nebo solo. Mě to docela zajímá, ty vole. Protože toto je třeba člověče fakt jako něco, co si myslím, že by nemusel být vůbec špatný. Tak, teď se já potřebuji vrátit zpátky. Na toto to úplně seru. To vypadá, že je úplně zbytečný místo tohleto celkově. A já teďko se teda portnu do... Aha, deportnu. Já musím skočit, takže tím ať myslím, se po... Jo, a tady doskočím. Cool. Já bych se neříct, že se to sebou nebude chtít hrát, kámo, jsem druhý největší streamer v Čechách, ty vole. Jakoby jsem to možná, ať řeknu komukoliv, tak to bude chtít někdo se mnou hrát. Tohle se, kámo, fakt nebojí. Vždycky se někdo najde, jako v tomhletom. Jsou tady solisty, jako je třeba Spaceman a tak, jako to je naprosto jasný. Lidi, kteří jsou ty vole skillem jako úplně někde jinde, ale... Kdybych řekl, kámo, Patrikovi, tak s tím vůčky nebojí problém, ty jo. Tak, a teďka potřebuji ten Králův most. Potřebuji to auto, chlapi. Potřebuji to auto. Děkuju. Děkuju. Můžu se vzít to auto? Můžu? Yes. Šest jedna, to ještě stihnete. Třetí, druhý, Vojta, první je Halien. No kamo, reálně, já si myslím, že teďko potom jsem začal hrát Fat Cry, tak jsem jako spadnul na pátý místo. Mezi streamerama, podle mě. Bez prdele. Ale mi to je kamo jedno prostě. Já se to chci zahrát, abych prostě věděl, do čeho pak půjdu se šestkou, jo. Někde všechno je o číslech. Taky nevěřím? No, to já ty klidně řeknu. První bude Vojta, druhý bude teďko k Snapy, třetí bude Halien, čtvrtý bude Pavel, pátý budu já. Vám snižuje motivaci, sere vám pohled na zeny, často může za poruky erekce, umele zvisuje Vasila. Mozek si myslí, že je úspěšný a vsak reálně jen strikate smutné do kapesníků obrazku. Pěnit honíka můžete i bez kotě. Děkujem, Drcene, zase nějaký chytrý lášky, ty vole. Pornografie je špatná. Už to začíná. Ahoj, Senju, ahoj. Já bych se přečet název streamu. Tak, Severní Kirat. Let's go. Pojďme se podívat za Amitou. Kde se dá koupit Days Gone, může ho najít? No, je Gone, no. Amita, I'm in the north. The north? I haven't seen Utkash in years. Listen, there's a guru
Utkarsh fell there. They're good people. Utkarsh is just north of the bridge, and this cell, they know the area better than anyone. I'd appreciate it if you could reconnect with them, but be careful. You've seen the Royal Guard. Okay. They're tougher and smarter than the regular armed forces. You get the wrong man to mess with. Stupid hop. Zastavil se? Nezastavil se. OK. To je krása. Debilní vedro, ty vole. Nevím, jak je vám teda, ale teda umírám. To je all the time tohle jako. Jirkos má víc diváků, tak jasně, že má Jirkos víc diváků, když píchá babičky na streamu, že jo. Kámo, tak to jako vždycky takový ten content bude vyhrávat, to je naprosto jasný, jo. Ježiš. Tak a mělo by to být, jo, jsme tu. Auto. V pořádku. Ruční brzdy jsou overrated. Já se to bych tohle volně vůbec říct, protože to mám klipy. Já jsem se jako dal teplý čaj, je trochu líp, no. Ale to tak já mám, je to i tak hrozný pain. Tak jdeme na to. Let's go. Druhá část příběhu. Zdraví. They're waiting for you downstairs. Za hodinu a půl hokej, to jsme zdraví. Ajay, thank you for reuniting us with the Golden Path in the south. You can tell Amita and Sabal we are ready to fight. They have targets picked. You have a lovely, lovely home. What? It's my family. That is a pagan? And look at you, a lovely couple to match a lovely home. Very salt of the earth. You know, I was told that if I ever wanted to experience the hospitality of Utkarsh, I had to visit Baranas. Oh, we questioned everyone too. And everyone said the exact same thing. They are the friendliest. They will talk to anyone. To anyone, I say. To everyone, they say. Well, they were so emphatic that I decided I had to see it for myself. He's cute. You see, I wanted to warn you. Warn us, sir? Yes. Now, I'm not sure if you've heard, but it's come to my attention that there are some very disreputable people around. And I'm concerned that... Proč jako nezabijou? Nedává smysl tohle. Terrorists. Well, they might take advantage of your hospitality. Maybe ruin your wonderful reputation. And we wouldn't want that to happen, now would we? No, sir. No. Well... Would you allow me to protect you? To ensure your reputation? Please, yes, Kingpin. Okay. Your wish is my command.
I'm so glad we could agree on this. Well, I won't take up any more of your time. This should only take a moment. And they say I've lost touch with my subjects. To nedává vůbec smysl tohle. Nedává vůbec smysl. No, they'll kill you. I'm getting pagan. No, konečně to pochopil. Amira, I found Pagan. I'm on his heels. Co to je kurva za zbraň tohle? To jako nedává damage prsky nebo co? Amira, I found Pagan. I'm on his heels. Okay, you could end it right now. I know. Snažím se. Wow, ok. Vážně ho mám zabít? Are you fucking serious? Hell yeah. What the hell? What the hell? To nebude on, že jo? Hello, RJ. Did you miss shit. Oh, wait. Yes, you did. Pagan? Okay. I just killed you. No, no. You just ruined a perfectly good body double with hair loss. Do you know how expensive he was to make? He wasn't even Asian, for Christ's sake. He was from Melbourne, I think. His only crime was being born with fabulous cheekbones. Whose picture do you think's on the money? No matter, what's done is done. I suppose next time it'll just be you and me. Okay. Tak teda týpek nám dobře utek, ty jo. To jsem nečekal. Teda bylo hodně zajímavý zvrat. Tak já se konečně vezmu zpátky tu kuši. Tak. To je, kde ona ta sranda je? V pistolích, ve zbraních. V pistolích to je, že? Automatická kuš a teďko mě zajímá tady? Yes, tady by to mělo být. Ano, ok. Tak, to snad zvládnem. Podle mě se to dalo tak nějak moc čekat, no tak jako jasně, že jo, zase jako nepotřebuješ mít ve hře všechno úplně unikátní, jo. Čau, Beďaku, poprosím vás, přivítejte naše tier 2 a tier 3 suby, není jich tady moc, ty vole, jsou to hrozný frajeři, děkuju. Akorát koukám, že ty alerty mají nějaký delay dneska. Viděla jsi už Cloudovu reakci? Ne. Tak. To jsou pak nějaký bedínky. Bedínky a plakáty. Tak a zbytá na severu Kiratu. A kam to aktuálně pokračuje, jo? Tady tohle je prostě extrémně veliký volný prostor. Takže já to vezmu ke zvonici. A uděláme nějaký mise zlatý stezky a tam to asi potom dneska zakempíme před tím hokejem, abychom to stihli, protože toho bude kámo dneska ještě docela hodně. Píča, ty vole, debilní tygr. A umřel. Easy. Let's pojď sem. Otevřel jsem ti vektor a vektor je k čemu? Zajímavá zbraň prostě, jo. Vyblal jsi si koupat Xbox One X nebo Series X, když jsem tu žádný exkluzivky. No tak,
Ale Xbox si kupuješ kvůli tomu, že nemáš doma pořádný počítač. Takže ber to, že to je jediný důvod prostě, jo? Jakože nemáš důvod si kupovat Xbox, když máš doma pořádný kom. Takže se za tím vyber sám, kámo. Tak, pojďme. Co je v dnešní době pořádnej? No já nevím, třeba 40 plus? To je taky, já mám to dobrá otázka, co tady je pořádný počítač dneska. Na to taky nejsem kámo asi schopný odpovědět pořádně. Tak. Je tu někdo? Není. Easy. Cenu deský graf je tak 50 plus. No, to by to asi souhlasí, no. Jako řekl bych, že jakmile máš doma komp, který má 20 grafiku plus, tak Xbox je zbytečný. Ale samozřejmě jsou jako nějaký výjimečný situace, jo, kdy prostě to má smysl kvůli nějakým málo exkluzivním titulům, který prostě třeba Microsoft má. Nicméně já prostě dneska třeba beru Xbox, jakože Xbox Game Pass je to, co je to nejzásadnější. Game Pass je fakt něco, co je úplně perfektní pro všechny hráče. Bez vhledu jakoby věci. Jako zahrát si za pár korun nový tituly, tak to je přesně to, co gamingu chybí. Prostě gaming je jako strašně drahý. Píče, ty vole. To bylo vždycky? Ne, to není pravda. Takhle, legálně byl gaming drahý skoro vždycky, to souhlasím, ale vážně? Já jsem to fakt přeletěl? Oh my god, ty vole, tak znova. Jakože, doba PlayStation 1, kdy se člověk napirátil nějaký základní tituly a koupil se akorát konzole za 10, tak byla v rámci možností podle mě nejlepší, jako jo. Samozřejmě ano, morálně pirátit věci je špatně, ale je pravda, že ta doba byla v tomhle tom jako zajímavá. A podle mě doteďka strašná spousta lidí vzpomíná na ty pirátění tituly, který hráli prostě, jo. Proč? Protože mohli. Není to kámo jen vo věku, podle mě, jo. Kámo, a dost. A dost. A dost, ty vole. Jak to mám kurva skočit s tím shiftem? Například Biomutant jako odpad, který je 160 euro, tohle to je přesně ono no. Biomutant prostě má být hra v Game Passu. A ne, aby to byl AAA titul za AAA cenu. Nebo to tam nemá taky pozicovaný. Já musím tak pustit ten shift, už to vidím. Je pravda, že bylo tehdy i těžký se dostat k nějakým hrám legálně. Hele kámo, dostat se legálně třeba k Tekkenovi, i když stál 3000, tak bylo opravdu těžký, souhlasím. Proč? Protože nebyly žádný digitální distribuce a hry byly akorát fyzický kopie, které byly v Bontonlandu a tak jo. Kámo, fucking Bontonland, to byla akce jo. V Bontonlandu, kde byly prostě ty, že jo, kde byly disky s hudbou a vedle toho hry.
Ale co to je jenom v rámci mého let's play, abych jenom rád něco řekl. Vysrte se na můj negativní názor na Far Cry 4, protože to je dlouhý a utáhaný, zahrajte si to. Ta hra je fakt kurva dobrá, ty vole. Jakože, fakt se nepamatuju hru od Ubisoftu, kde by mě bavilo dělat tenhle ten pasivní content, jo. Ta hra je tak strašně dobrá, že to vůbec nechápu, jak to mohlo vyjít, jo. Trojka je hodně postarší, a ta čtyřka je tak strašně dobrá, jo, že prostě jediný, co mi nevyhovuje, je to téma. Toto to je co? To jsou zase nějaký ty zásoby, jo. A to vezmu asi normálně pěšky, ne? To je kousek. Jak ty pojdeš dnešní hokej? No ale kámo, já nevím, jak hrajou Fini. Jakože... Já bych se teda tipnul, že my to třeba u gól prohrajeme. Ale budu doufat to, že zahrajeme dneska životku, jako no. Nevím. Jako fakt si myslím, že to bude něco jako třeba 1-2, 2-1, 3-2, kdo ví prostě, jako jo. Já bych se třeba na dnešek jako nevsadil teda, jo. Že to je strašně close, podle mě všechno. Tak jsme u rebelů. Bacha, letí pták, ty jo. Němci vyhráli? 3-2? OK, tak to je hustý. Střední Evropa si zahraje o titul, ty vole. Doufáme teda. You're just in time. Pagan's broadcast is starting. Pagan streamuje. No clue, brother. But we're going to find out. Tak pojďme. To jsem tady zvědavý. Aha. Nic neslyším. Tak já to je zase ten bug s tím zvukem. Ach jo. Zprávy o bez proti byly přesné. Jsem živý a na tomto světě je všechno v pořádku, ale život přenáší změny. A já na vás apeluji. Kyratěné, abyste následovali něco. Pozitivní vliv mého příkladu. Změna vyžaduje sílu a o síle vím, že ji v sobě všichni máte. True. Nedávno došlo v mojí vlastní organizaci k určitým změnám. Slečna Nor a Paul Depler se podle těch oddané služby rozhodli, že musí jít dál. No, to jsou ty dva, které jsme zabili. A přejem hodně štěstí do budoucna. A my se musíme dívat do budoucnosti, někdo do minulosti. Útok na můj život není ničím jiným příznakem odporu vůči změnám. Nemusíte se bát. Klasika, no. Standardní propaganda. Mezi mnou a atentátníkem stojí Yuma, moje věrná pobočnice, která dohlíží. To je ta fialovlasá typka, jo. Důl mi ta zimky, jo. Radši by zemřela, než aby se mi něco stalo. Jen do toho prověřte její odhodlání. Změna je dobrá, přijměte ji, váš král žije, slavte a... Yuma jako strážce, který čeká, tak se ukaž. OK. Takže akt 3, Yuma, akt 4, Pagana, rozumím. Říkám, že jsou všichni? To skoro jak Babišovi proslovy. To je ono. Všechno je v pořádku. Sounds like he's calling us out. The mines. You know what to do. Mhm. Takže my teďku jdeme na Yumu, jo. Tak tady bych se teda připravil, ty vlastně to skinu do toho hokeje. No, to jsem teda zvědavý. Tak přátelé, let's fucking go. Vezmu se tady tu gyrokoptéru a jdem. Čau, dáme, čus.
proč to vybouchlo, proč ta mrtka vybouchla, já jsem přistál, proč to bouchlo, proč ta mrtka se vždycky chová úplně nějak divně, ty vole. Jesus fucking Christ. Nevadí. Se zachytil o strom, aha. Stává se. Letěl jsem moc vysoko. Dá zdy od Kajumiho, tohle to má své limity. Kápu. Pojď. Bože, to je taková blbost, tohleto. To je taková blbost. Já teda přistanu o trochu níž. Ach jo, to je takový klid, bej doma sám a řváci, ty vole. Bylo, že ta Mirka, doufám, že to Mirka zvládá, ty vole, ty nemocnici. Dokud to mě ani nepsala, tak se podle mě kouká na nějaký korejský seriály. Tak pojďme. Kde zatraceně? Takže Giro a jdeme, jo. Pokus číslo 3. Zásadky na tom je to, že žiju. Ale jsem kámo na místě, který je úplně fucking na hovno, takže já tady slidnu dolů. Ne, ne! Uf, ty vole. Tohle bylo close. Tak, a teďko to vezmeme zleva a jdeme. Kámo, bude se koukat na hokej. Přečti se dá ze streamu, samozřejmě se budu koukat na hokej. Proč bych já mám nějak streamoval dneska, že jo? Tak. Let's go, přátelé. Začíná konečně nějaká pořádná mise, jo? Ok, to je jako veliká svatyně teda. Do vlastních rukou. Ok, nic zásadního. Tohle je to samý. Kamo tady není nikde, ale žádná cesta? Co tady dělají ty šípy? Něco chce Shangri-La pro sebe? Počkej, really?
wants a boy like you to kill me? After everything I did for him? Before your horrible mother came along, he was fearless. Nobody could stand up to him. Then your mother. Your mother. Další drogová scéna. She weakened his resolve. She turned him into this simpering shell of a man. He stopped being a king that day. He was broken. Weak. Co se to jako jedná? To je nějaký vnitřní konflikt mezi teda Yumou a Amitou, jo. To je hodně zvláštní. Interesting. Tento look je mega dobrý. Já mám pocit, že to je ten look ze Shangri-La teda. To co mám teďka v ruce. Botá teď už asi ne, ale... interesting. Tady nahoru. Já jsem skočil z moc vysoký výšky, píči, prostě fakt, každá videohra je udělaná, tak mě zabila, ty vole, prostě fakt, ach jo. Neuvěřitelný. Co se tady děje s tím lanem zase? Debilní od Ubisoftu. Lidl Spider-Man, Lidl. Kamelka se čau. Vítám asi tady takhle před okem. Tak, ok. Ano. You got me. Tak co ty kundo. Stop playing this game. Show Guo.
Chci vyjít sabů. No choice in bed. Karzaj, jsi blázen. Aha. Ježiš. Máme ho? Do prdele, psi, pomoc! Nebo spíš tygři, ale... Jedna. Píče, to je celá pain tohleto teda. Další, jo. Prdele. Do prdele! Ha. No jasně, ty vole. Ty kámo, tak to není zase taková prda, jak jsem si myslel. Zapněte sásky, tyjo, tohle vypadá zajímavě. Kaledaga je ten týpe, za kterého hraje Shangri-La, to je člověče pravda, tyjo. To je zvláštní. Nikoho nevidím. Mám ho. Do prdele. No, takže to je jedna, jo. Pojď. Shit.
pičo, tak tohle to je nějaký úplně strašně těžký, ty jo. Tam jde o to, že Yuma je posedlá Shangri-Lou. Jo, takže to je prostě zase nějaký obraz. Tak, to byla ta první fáze. OK. Do píči! Prdele, kde je to tělo? Dva, jo. Ty píče, tohle je zase fakt věc, ty jo. Ha! Kam je to hodil teďko? Viděla jsi už kladovou reakci? Lukena se, čau, děkuju. To si musím zrychlit, no. Jo, takže nejlepší cesta je prostě normálně ignorovat a jít, ty vole, kill. Uf, ty bláha. Dokázali jsme to. To bylo, koukám, velmi agresivní sex tohleto. Jaký to bylo? No, akorát dva mrtví, ty vole. Let's go. Yuma's dead. Oh, you killed the demon of Durgesh. Don't worry, Ajay. Bacon is tak máme jsou všichni? Čau, Langere, děkuju. Nové a silné zbraně jsou nikdy neprodej. Takže už tady jako vážně chybí, jak rád poslední záporák a to je prostě tady kolega... kolega Pac-Man, jo. Likvidace, houba na náboje, já se pojďme se pojďme nadál, injekce. Hele, víc životů. Řekl bych, že víc životů znamená víc životů. Tak, já se podívám teďko, takže mi chybí posledních 6 misí v kampani? Ale my to čete fakt, to dohrajeme, ty vole. Dokážeme někdo teďko rozumně říct, kolik mi toho zbývá v hodinách? To jsou třeba 2 hodiny? Bych tak tipnul. Jakože teda tím pádem bych teďko chtěl jít zkusit se podívat do té Shangri-Ly.
Tady je jedna ta tankka. A potom ještě jsou tady Yugi a Reggie, že jo? No, tak já vyrazím tady ke zvonici. Dohraješ to dneska? Ne, dneska je hokej. Dneska to určitě kámo nestihnu. Shit. Já jsem to proletěl. Wow.